Dobrý podvečer, vážení přátelé, máme opět pondělí a opět tady sedím a jsem tady pro vás. Dnesní pořad na dopisy posluchačů, aspoň v první části, bude trochu jiný, než jste zvyklí, protože vedle mě sedí Sonja Zikundová a má pro vás nějakou informaci, ale to až za chvíli, nejdřív budu chvíli povídat já. Dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdravím vás ze studia Beta. Dostal jsem několik e-mailů, kde se mě lidé, vy, naši posluchači, ptali a dokonce mi některý vyčinili, proč jsem se nevyjadřoval od čtvrtka, kdy se stala ta strašlivá tragédie na Moravě k tornádu. No, protože ve čtvrtek, když jsem tady měl pořád s Tomášem Vandasem, tak jsme o tom ještě nevěděli, a v pátek i v sobotu jsem měl volno od vysílání, jak víte, a v neděli pravidelné čtení, kde se jaksi nehodí, abych se k tomuto tématu vyjadřoval, takže to všechno čekalo až na dnešek. Takže <kly> samozřejmě, že jsme se intenzivně zajímali o dění na Moravě, samozřejmě, že jsme dělali nějaké přípravy, o kterých vám řekne Sonja a budu se o tom bavit ještě dnes a o jiných věcech. Takže jenom tady od nás ze studia Beta je to příšerná tragédie a my jsme v duchu se všemi, kteří jsou postižení, protože Všichni, kdo někdy nějakou podobnou tragédii zažili, teď nemyslím tornádo, to takhle veliké u nás nebylo, ale třeba povodeň, tak si umí představit, co asi ti lidé cítí, jakým asi je. A samozřejmě svobodné rádio se v sobotu sešlo, všichni, kteří teda jsou dostupní, a domluvili jsme se na postupu v oblasti pomoci Moravanům při tornádu. O tom, jak to bude, vám řekne Sonja. Já ti děkuji, Vladimíre, za slovo. Apokalypsa na Moravě se svobodného rádia dotkla opravdu naprosto bytostně. Protože náš spolupracovník Lubomír Ajmout, který má dneska svátek a tím tomu gratuluji, a dále moje rodina, příbuzní, bydlí na Moravě v Hodoníně. Takže tornádo byť přímo tyto subjekty nezasáhlo, tak zasáhlo jejich rodiny, příbuzné, přátelé. Takže my jsme to prožívali s nimi. Došlo tam k obrovské pomoci ze strany všech příbuzných přátel. Lidé si navzájem pomáhali. Moje příbuzná vařila, nosila jídlo lidem, kteří neměli čas na to někde se stravovat, tak takhle podporovala. Scháněly plachty, pomáhali zakrývat hned ve čtvrtek večer to, co se dalo zachránit, protože hrozilo, že by se mohlo tornádo vrátit. Bylo to opravdu hodně kruté. Já jsem ve zprávách pátek mluvila O této záležitosti s tím, že budeme podporovat, chceme podpořit postižené lidi na Moravě, a že ještě vás budu informovat, jak budeme postupovat. Takže Svobodné rádio po konzultaci s našimi spolupracovníky rozhodlo takto Chce, ty ne chceš než tomu než ještě než něco než říct. Než než chci. Když jsme se rozhodovali o tom, jakým způsobem pomoct těm lidem, tak já osobně z vlastní zkušenosti vím, jak to vypadá se všemi těmi různými organizacemi nebo i radnicemi. Podivnými účty, které vypisují ty účty. Existuje i mnoho podvodných účtů, co si budeme povídat, už o tom bylo i v tisku. Ale tak například já jsem byl když byla to veliká povodeň v Zálezlicích a lidi posílali Zálezlicím peníze, přišlo jim hodně peněz a za ty peníze, které přišly na účet obce, i když starosta Šůz byl velmi skvělý člověk, tak těm lidem nedošly peníze žádné. Protože tam byla potřeba vybudovat kompletní nová infrastruktura od plynu, vody, všechno, přes silnice, chodníky, a právě používala ta obec, která měla, byla malá, malá, měla malý rozpočet, tak používala právě tyto peníze. Ale na lidi, kteří tam přišli o všechno, se tyto peníze, nedostali. které dostali, dostala obec na účet, nedostali. Na druhou věc jsme vyloučili všechny, všechny charitativní organizace. Já jsem se bavil s několika lidmi z těchto charitativních tak. organizací, včetně předsedkyně Bílého kruhu, paní Baudišové, a vím, že peníze, které dostávají tyto charitativní organizace, nejdou všechny, a řekl bych, že většina z těch peněz nejde na přímou pomoc těm jednotlivým lidem, protože ty organizace si až 60% vybraných peněz nechávají na vlastní e, provoz. Například v roce 1997 jsem zajišťoval pomoc přes Červený kříž troubkám a pak jsem se s hrůzou dočetl a dozvěděl, že předseda nebo šéf toho Červeného kříže si koupil nové Ferrari. A tak jsme si říkali, žádné takové. Mm, Postupy nebudeme řešit. Sonja přišla na to, že Svobodné rády, o to vám řekne Sonja, ale že my veškerou finanční pomoc předáme osobně vytipovaným lidem do ruky a uděláme o tom záznam, mm -hmm. aby se to viděli i vy, protože nechceme z peněz, které chceme dát těm lidem, aby se některé ty karitativní organizace měly dobře a dávaly si prémie z výplat. Tak se Přesně tak. My chceme, aby lidé, kteří byli skutečně hodně postiženi, kteří jsou v těžké sociální situaci, tak aby dostali přímou oni osobně částku, kterou zatím jsme určili na 10 tisíc svobodné rádio, chce předat tuto částku skutečně potřebným lidem, kteří na Moravě, kde jsou velké rodiny a mnoho přátel, jsou právě ochuzeni o tu pomoc svých příbuzných a tak podobně a dostali se s malými dětmi do velmi svízelné situace. Díky tomu, že je zde Lubomír Ajmut, který už sondoval i pomocí svých známých a má vytypované rodiny. Jedna je na tom skutečně velmi špatně, má malé děti a vlastně jsou bez prostředků, takže bychom a navíc je to rodina nebohatá. Právě, jsou to chudí lidé. Takže těmto lidem bychom osobně předali peníze zdokumentovali, budeme vás informovat a teď čekáme na to, jak, bude situace, jak se bude vyvíjet, protože zatím ta oblast byla uzavřená. Oblasti vůbec tam byly tady ty postižené uzavřeny, protože tam dokonce již došlo k rabování a proto se oblasti uzavřely do té doby, než nějakým způsobem tam dojde jako k vylepšení té situace a otevření. Takže jakmile budeme mít kontakt právě na tyto lidi, o kterých nám řekl tu situaci, sdělil nám ji Lubomír Ajmut, tak jim tuto částku. Předáme, pojedeme na Moravu a ty peníze skutečně té rodině předáme. A jak jsem říkala, zdokumentujeme to všechno, uvidíte to na Facebooku a e, myslím si, že to je nejrozumnější řešení, nejrozumnější pomoc konkrétním lidem, kteří jsou na tom velmi špatně a myslím, že je to řešení dobré. Dokonce není to úplně tak můj výmysl v roce 2002 použili tento způsob některé obce tady v okolí u nás a bylo to podle mě naprosto nejrozumější. Jinak pro vaši informaci, Lubomír Ajmut je náš dlouholetý spolupracovník od samého počátku Svobodného rádia, existence Svobodného rádia. Všechny pořady, které si stahujete z archivu, tak jsou jeho práce. On čeká vždycky každý večer, až skončí pořady, a dává to do archivu. Nikde není vidět, hmm. ale za to hodně dobře pracuje. A právě ten nám tyto typy dává. A proč jsme se rozhodli 10 tisíc? No, protože my musíme platit neustále každý měsíc ty poplatky. A díky tomu, že jste byli minulý měsíc štědří, štědří tak jsme si vytvořili rezervu, kterou jsme si chtěli původně ponechat na špatné doby že my neutratíme zbytečně ani korunu, ale teď po té tragédii tak jsme vyčlenili z toho přebytku o něch 10 tisíc korun a ty tam dovezeme osobně tedy na tu Moravu, ano. přesně té rodině, kterou nám zprostředkuje to setkání právě Lubomír Ajmut. Ano. Ano. Ale to není všechno, Soni. No, já jsem jenom chtěla říct tolik, že ta částka samozřejmě může být vyšší, pokud se zúčastníte sbírky, o které teď vlastně se zmiňuji, že pak, když se vybere nějaká koruna navíc, tak velmi rádi tyto peníze zveřejníme opět jmenovitě, kdokoliv poslal. A částka deseti tisíc může být navýšena. To ale záleží na okolnostech a je to teďka na vás. Takže ode mě je to v podstatě to gro, které jsem vám chtěla říct, již řečeno. Velice rádi pomůžeme potřebným lidem. Tak a teď k technikárím. Sonja byla se informovat u odpovědných pracovníků Berního úřadu. No. Takže my nemusíme vytvářet nový účet. My můžeme používat účet, který máme. Když budete posílat peníze na účet na chod rádia, nepíšete nic. Když byste chtěli posílat peníze na pomoc Moravě, Napíšete do poznámek tornádo. Poznámku tornádo. Soně to budu pečlivě evidovat, a my každý den budeme, tak jako přidáváme došlé příspěvky na provoz, no. každý den na, na naše stránky, no, no, na tak se tam vytvoří ještě jeden, no. kde budeme psát každý den. Ty, ty peníze, které byste vy chtěli poslat těm nešťastným lidem. A zároveň mám prozbu. Já jsem se bavil po telefonu s jedním naším posluchačem, který říkal, že by přispěl, ale nechce být jmenován. Tak mám prozbu. Nejenom psát do poznámky na účet, jinak je to účet stejný, jako máme ten prochod rádia tak nejenom, že tam napsat tornádo, ale pokud nebudete chtít zveřejněný být, to znamená jméno a částku, napíšte, napíšte a nezveřejňovat jméno. Hmm. Abychom teda opravdu ale jinak, neudělali nějakou chybu. Ale jinak ty částky a jméno zveřejníme na našich stránkách na Facebooku, protože to je mnohem lépe e, možno aktivovat, kdežto tady by se musel vytvořit jako speciálně Speciálně, a by to, jako, že to bude na, ne, na stránkách Svobodného rádia, ale, ale, na, ale Facebooku, na Facebooku Svobodné rádio pro svobodné lidi. Tam je to pro nás jednodušší. A tam ještě každý jeden, den. prosím vás, velmi důležitý e, fakt. Vzhledem k tomu, zase co Sonja zjišťovala, tak i tyto dary pro, pro živelné katastrofy, tak stát zdaňuje. Takže stát je zdaňuje 19%. Ano, právnické osoby. Takže, právnické osoby, což jsme my. No. Takže my musíme z té částky počítat s tím, že odečteme 19%, které budeme muset zaplatit Berňáku, aby aby stát mohl rozdávat cikánům dávky. A ten zbytek, a zase to bude zveřejněné, Přesně tak. potom povezeme s těmi našimi rádiovými deseti tisíci povezeme na tu Moravu. Ono bude nějaký čas trvat, než se tam uvolníte ty zábrany, to znamená to uzavír, to uzavření. Ale my jsme opcí, ve spojení s těmi lidmi. Ale že... jsme tam ve spojení. A navíc ono ty peníze se budou hodit i třeba za 14 dní nebo tak dál a až se tam budeme moct jezdit samozřejmě. Uvidíme, my to ukončíme, v každém případě potom se to ukončí. Jakmile ale... Jakmile potom budeme už chtít tam jet, tak to ukončíme a budete to o tom informování. Ano, ano, jak vidíte, všechno je to za pochodu, ale myslím, že to je docela dobře promyšlené, tak, aby ty peníze byly skutečně zhodnoceny tím, že přijdou do lidem, kteří to do skutečně rodiny. potřebují. Přesně tak. A pokud by se nevybraly žádné peníze, tak prostě stejně my posíláme jako svobodné rádio a rodina, odvezeme, a odvezeme. tak to bude řečeno. Svobodné Od... rádio a rodina svobodného rádia v každém případě přispíváme deseti tisíci. A pokud Dostaneme od vás nějaké peníze s poznámkou. Bude to navýšeno. Tornádo. Ano, bude to navýšeno. Přesně tak. Tak, já nevím, jestli ještě k tomu máš něco. Já myslím, že, že to je všechno, co jsme chtěli. Jsem říkal, kdo je Kdybyste kdo byste potom něco se zeptali, tak můžete volat. Tak, a já teďka mám pro vás jednu velmi, velmi příjemnou a velmi důležitou zprávu. Já mám vlastně dvě zprávy, jednu špatnou a jednu dobrou. Ta špatná zpráva je, že mi dneska odřekl zítřejší pořad Tomio Okamura z důvodu onemocnění. Ale na moji otázku zase náhodou nejedná o covid, tak řekl, že se nejedná o covid, že se jedná o záda. Takže jsem toho okamžitě využil. A protože dneska původně měl přijet včera, ale nevyšlo mu to, v dnes odpoledne jsme měli milou návštěvu. Navštívil nás náš kamarád, skvělý Ivan Kratochvíl a celý odpoledne jsme si povídali. No a já jsem využil toho, že Tomio Okamura onemocnil a zítra od 19 hodin, nikoliv od 20 jako s Okamurou, ale od 19 hodin si budu povídat o tom, jak se cítil ve vězení Ivána a takhle o těch věcech právě s Ivanem chvílem. Takže všichni vy, kteří, kteří s mu drželi palce, tak si to nenechte ujít. Samozřejmě Sonja říkala hned, že vy, naši posluchači, jste byli při něm a, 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 a Ivan byl velice dojat. Byl velice dojat. A, a mám vám poděkovat Zdejta o tom taky bude asi hovořit. A navíc jednu, jednu informaci. Jak jsem uvezenil to číslo konta Aliance národních sil, tak skutečně se jednalo o číslo politické strany, která nemůže použít peníze tam vybrané na nic jiného, než na činnost politické strany. Někteří z vás potom, když jsem to oznámil, když jsem se to dozvěděl a je mi líto, že jsem to říkal, tak požádali mailem o vrácení peněz. Dokonce původní předsednictvo Aliance národní, národních sil požádalo paní předsedkyni Vítovou, aby zpět všem rozeslala ty peníze na účet, protože nelze je použít na obhajobu Ivana Kratochvíla. Paní Vítová to odmítla. Ty peníze, které jsem já vás poprosil, a vy jste je tam poslali, celkem jich bylo přes 45 tisíc, tak odmítla rozeslat zpátky těm dárcům, a nechá si je pro svoji činnost. Já to považuji za podvod. A říkám to naprosto na rovinu. Ivan Kratochvínu bude potřebovat pomoc na právníka. A my to uděláme přesně tak, jako s tím tornádem. Pokud byste chtěli pomoci, ale až bude čas. Jsme, Ivane, jsme byli domluveni, nebo jsme domluveni, až mm. bude čas. A pokud potom budete chtít Ivanovi pomoci, protože ty právníci jsou velice drazí a je to velice vážné obvinění, tak a nemůže být jeden ten právník, tak by se posílali ty peníze stejným způsobem, jenom že místo torván, tornádo by se tam psalo to chvíl. Mm -hmm. A my můžeme tyto peníze vyčlenit, protože my nejsme politická strana, musíme je zase zdanit samozřejmě, to je svinstvo státu, a potom je předáme Ivanovi e, přímo do ruky. Takže vy všichni, kteří budete chtít poslouchat povídání si s Ivanem, tak zítra od 19. hodin. Já k tomu jenom ještě řeknu, že Ivan vypadá dobře a tam v hloubi sice se na něm ten pobyt nepůsobí dobře. Někde tam je takový to zranění, ale jinak je to prostě chlap, tak jak já jsem předpovídala, to je člověk, který ví, že má pravdu, že nic neudělal, nic neproved, Je to člověk, který si také myslí stejně jako já, že pravda musí zvítězit a už se na vás moc těší. A jak, jak a o tom mluvil Vladimír? Ještě na že okamžitě, jak jsme se dozvěděli, že Ivan byl zatčen, a budeme si povídat i o tom způsobu, tak ona, Sonja, první věc, co řekla, ten si z nich bude dělat prdelky. Ten to má na háku. Ten se jim nepoddá. A skutečně Ivan, když jsme se ho ptali, tak i když byl na samotce, kde ani nemohl chodit, tak ani tam nebylo už místo na židli, takže musel sedět na chavalci, na kterým jsme ležet, tak až teprve po nějakém čase, tak si z nich dělal Ale i Ivan je vyrovnaný člověk a moudrý a Ale přesně podle silný. toho přesně podle toho se on zachoval. Přesně tak je psychicky silný chlap, je to voják, který byl školení a trénování na to, byl to bojový v jednoce, tak byli školeni v případě války na eventuální zajetí, aby se nepodělali. Bohužel ne všichni, a o tom budu mluvit později, ne všichni, kteří tam se dostali, tak se zachovali stejně. Víme přesně tak, že se zachoval i Vladimír Štádler. Skvěle. Ale bohužel byli lidé, kteří jsou psychicky nevyrovnaní. Navíc tam je návyk na alkohol a při nedostatku toho alkoholu se ten člověk se cítí se hromadní. Hmm. Sesypali se. No a pak samozřejmě vypovídají všechno, co na nich ti vyslíchající chtějí slyšet. Zkrátka se sesypali. Hmm. A proto jsou ty vazby. Aby se ti slabí, aby se sesypali a aby, aby pomlouvali ty druhé a dokonce i lhali. No, tak. Ale o tom si s Ivanem bavit nebudeme, protože my máme opravdu úzké té, úzký okruh témat, abychom mu neuškodili při, při tom soudním procesu, který ho čeká. Já jsem ráda, že se nám vrátil kamarád. Moc mě těšilo, že jsem tady dneska s ním mohla strávit nějaký čas a zítra se zase uvidíme. A určitě i pro vás to bude velmi zajímavý a příjemný pořad, takže si to nenechte ujít. Jinak ode mě, vážení přátelé, to všechno já jsem vám chtěla jenom přiblížit, jakým způsobem chceme pomoci Moravě, lidem na Moravě, jak jsem říkala, konkrétně a cíleně, Všechno zdokumentujeme, budeme vás nadále informovat a Moravě držíme palce. Je to, došlo totiž trošku na moje slova, já jsem před několika dny jsem tam byla a bavili jsme se o konzumní společnosti a já jsem tehdy říkala, je to tři, tři dny předtím, než se to stalo, tak jsem říkala, může se brzy stát, že nastane taková situace, že lidé budou muset přehodnotit svoje priority. A za dva dny bum, takovéhle neštěstí. A tady bylo vidět, že skutečně ono to mělo i pozitivní dopad na lidi, na jejich Možná to řeknu, že to je trošku v rozporu, ale na psychiku toho, že poznali, že kolem nich jsou přátelé a že pomáhají bližnímu svému. A tak myslím, že je to taková zkouška, kterou my všichni dobře obstojíme, nebo dobře v ní, ano, říkám to, dobře obstojíme. Takže ode mě už je to všechno. Já se s vámi loučím, předávám slovo Vladimírovi. Pěkně si ho užijte, celý pořad. A mějte se moc fajn, brzy naslyšenou. Tak já bych <hým> Jenom na toto téma už mi přišla jedna sms tak já se jenom na ní hned podívám. zdravím a přeji hezký den a mám jeden dotaz. Sledovala jsem zprávy a tam se mluvilo o velkém nedostatku dřeva, trámu a latí. Jak je to možné v zemi, kde všechny lesy jdou k zemi a nestačíme kácet, píše Pavla z Vysočiny. paní Pavlo, ty, ty stromy, kůrovcový stromy, protože latě se dělají z měkkého dřeva. Tak ty jsou pokáceny ve velkém množství jsou už podle toho, který ten lesní závod, tak jsou pokáceny. My jsme jeli v sobotu přes lesy a viděli jsme tam právě pokácené lesy, ty stromy, ale nebyla, nebyly vyrobeny ty prkna, trámy, střešní lati a tak dále, protože nebyla taková poptávka na takové tragédii, kde spadne, spadne tolik baráků, odnese to tolik střech, tak není žádný ten dřevařský závod připraven. Teďka jsem zrovna, dneska jsem četl a viděl jsem fotky, jak nějaká dřevařská firma tady z Čech přes celý víkend vyráběla střešní latě, a má tam připraveno několik těch ohromných narovnaných kvádrů, srovnaných těch latí, jenom až, aby tam ty kamiony přijeli, naložili to a odvezli. Takže ono to nejde mít dopředu, dopředu nadělaný to zboží. Dřeva, pokáceného dřeva je dost. Teď se musí urychleně zpracovávat na, těch pilách. pilách. Tak se podívám, jestli nepřišla, ne, ne, nepřišla žádná SMS. Teď ta něco přišlo, ale já, já se potom ještě vrátím k jedné věci. Dobrý večer, vážený pane Kapele, velmi se těším na zítřejší pořad s Ivanem Kratochvílem. Díky Bohu, že je doma. Vítová, ať se penězi zalkne, Ivanovi přispějí znovu ráda. Věřím, že pravda a spravedlnost vítězí. Děkuji za vaši práci, krásný večer, píše Zuzana. Samozřejmě, až bude, až bude Sonička odchází, takže díky za... Ještě jednou zdravému. Příjemné vysílání. Tak samozřejmě, až Ivan bude potřebovat na právníky peníze, tak my, pokud budeme moci, tak přispějeme taky. A věřím, že někteří z vás přispějí tak, jako třeba paní Zuzana. Děkuju moc, Ivan si to zaslouží. Protože podle mého názoru to je, prosím vás, naprosto vymyšlený případ, vykonstruovaný, kde byl dokonce tam nasazen novinář, který se jmenoval FR, původem Maďar, a Slovák, teda, jako v maďarské národnosti, ale Slovák, který tam byl tutově nasazen, aby je ponioukal, ty, ty, aby, aby z toho udělal kauzu. Ti policajti podle mě nemají, a teďka nev, nemluvím o tom, co se děje v tom vyšetřování, já nevím, jo, to, to, se nedozvím, ale já si myslím osobně, že všechny ty podezření a obvinění jsou na základě toho vymyšleného článku od tohohle toho člověka. A navíc to, co udělal pan Volner, reportéři České televize, tak to je žalovatelné, protože to byl lží vyložené. Takže uvidíme, jak to všechno bude vypadat. A teďka tady máme první telefon, tak já musím zapnout. Tak, teď to vemu. To Dobrý odpoledne, můžeme, můžeme mluvit. Já vás zdravím, pane Vladimíra a zdravím paní Soničku taky a všechny postoukače Svobodného rádia. Já taky jsem velice rád, že zítra bude ve vysílání Ivan Kratochvíl a samozřejmě, že uh, uh, uh příspěvek taky jako na parávníka, to je samozřejmě. A jsem velice rád, teda, že že se to takhle narychle udělalo a i s tím, že, žit, že zítra bude na tom svobodném rádiu, protože zítra to bude opravdu velmi skvělé vyprávění o tom, jak to bylo na té vazbě a tak dál. Takže pak opravdu se na něj těším a, a držím ještě jednou všechny pěstí a co mu daří v osobním životě. Tak jo, i večer a vám taky všem posluchačům svobodného rádia. Děkujeme, pane Bockej. A chtěl bych ještě tohle, a hlavně lidi, přispějte, protože Ivan Kratokvěl to je opravdu skvělý člověk, který si tu pomoc zaslouží. Tak jo, díky, do, na, dobrý večer. Hmm, zatím na skle. Já bych jenom znova upozornil, zatím ještě na Ivana Kratochvíla neposílat. Peníze, když tak posílat, eh, pokud budete chtít, na to tornádo, protože jsme se s Ivanem dohodli, že mi dá včas vědět, a pak bychom to teprve, teprve oznámili. Takže teďka ta, zatím neposílat, že si můžu poprosit tak o to, na to tornádo, protože to je opravdu tragédie. A ono stejně se tam teďka nesmí, My jsme se právě ptali Lubomíra Imuta, ono to je uzavřené, policejně uzavřené, tam se vůbec do té oblasti nedostaneme, ani s pomocí, takže dokonce jsem četl, že tam ves nějaký podnikatel z Chomutava, tam ves stavební materiál, důležitý nějaký, a tak myslím, že nějaké dřevo. A už za Brnem ho zastavili s tím, že to musí dát někam na nějaké úložiště, že do té oblasti smějí jezdit jenom auta vyloženě s povolením. Ale počítáme s tím, že během času se ta uzávěra skončí a jakmile nám Lubomír Ajmut dá na vědomí, že už se tam může jet, tak nám domluví schůzku s těmi nejvíce potřebnými a my tam zajedeme a předáme tam ty peníze. Tak další telev, další SMS. -ka. Dobrý podvečer, pane Kapale, omluvám se, přišel jsem pozdě. Tornádo. Je to na účet rádia Michal 62? Ano, máme to vyřízené. Na účet rádia, který se posílá ten samý účet, jaký je na našich stránkách, akorát tam musí být, pane Michale, musí tam být poznámka Tornádo. A jestli nechcete, abyste byl zveřejněn, tak poznámka nezveřejňovat. Pokud tam nebude poznámka nezveřejňovat, tak všechny dárce i s částkami budeme na stránkách, facebookových stránkách Svobodné rádio pro svobodné lidi zveřejňovat, aby všichni viděli, kdo pomáhá potřebným. Takže na žádný jiný účet, jenom přímo na účet našeho rádia. A znova opakuji, veškeré účty charitativních organizací, tak se těch, těch peněz dostane, tak 40, 30, 40 Veškeré peníze, které se posílají na účty obcí, tak někter, nějaké peníze ta obec samozřejmě rozdělí těm, těm nejvíce postiženým, to je celkem jasné, ale především je použije na opravu infrastruktury, protože bez té Opravy infrastruktury by se nedaly opravovat, ty poničené baráky. No a my právě chceme pomoct přímo, tak jak jsme říkali, do ruky těm nejvíce potřebným. Tak, jdeme dál. Dobrý večer do studia. Jsem hodně zklamán z jednání paní Vítové. Aspoň je vidět, že jí nejde o nic jiného než o dobré žití za cizí peníze. Ani ty podvodem získané jim nesmrdí přejeme, přispějeme zase panu Kratochvíli, Luboš ze Slatiňan. E, ano, je to tak, e, já zatím nemám oprávnění hovořit o dalších problémech, jakmile dostanu povolení, e, informace, které jsem získal, zveřejnit, tak to samozřejmě udělám, ale můžu vám říct, že naše posluchačky dvě se mi ozvaly a žádali mailem o Vrácení peněz na účet, když se dozvěděli, že to je na účtu na činnost strany, a dokonce byly žádosti některých členů Aliance národních sil, kteří paní Vítovou žádali, aby ty peníze těm dárcům vrátila. Ona to odmítla. Takže je to, je to opravdu smutné. Tak. A Jdeme se podívat tady dál. Velice kvituji vaši adresnou pomoc postiženým. Určitě přispěji, jen vás chci požádat o zveřejnění jmen a výše příspěšku každý den před vaším hlavním pořadem. Určitě to znásobí množství příspěvků Pavel Sturnova. Nemnoho vašich posluchačů má Facebook. Pane Pavle Sturnova, je to dobrý nápad, jak vždycky před tím hlavním pořadem, to znamená od pondělka do čtvrtka, si předtím vytáhnu, vytáhnu, z našeho účtu, napíšu si to na kus papíru a vždycky to přečtu jména a výše částky. Tak přečtu i celkovou sumu, která zatím dorazila. Takže dobrý nápad, děkuju. Děkuji, pane Pavle Sturnova, za dobrý nápad. Tak a já bych se teďka vrátil ještě k jedné věci, která se netýká toho nešťastného, nešťastného tornáda. No bo týká vlastně. Dostal jsem nějaký maily o tom, že, to je umě, že bylo uměle vyvolané to tornádo tím systémem HARP a takové, že tady nikdy tornáda nebyly. Byli, prosím vás. Jenom za loňský rok se prohnaly Českou republikou čtyři tornáda, ale nešli přes, šli jenom přes jednu obec, ještě takhle bokem rozbouralo to asi dva baráky, a jinak to šlo přes pole a lesy, kde to pověvrácelo stromy. Není to vůbec nic nového. Už v roce 907 mám takový dojem, nebo okolo roku 900, abych nebyl to, že nevím, jestli to bylo 907 nebo 905, nevím, ale okolo roku 900 našeho letopočtu se prohnalo tornádo českou kotlinou, že to tak, že to zničilo několik vesnic totálně, podobně jako teďka na tom, na tom Hodonínsku. A psal o tom kosmas, Samozřejmě to nezažil, Kosmas to psal později, ale z, z ústního podání. Takže ano, i tornáda u nás bývala, jsou a budou. Nedají se předpovídat. A jejich tady opravdu zaplať pán Bůh málo. Ale já osobně se nedomnívám, že by tady to tornádo někdo vyprovokoval tím systémem HARP, ehm, já tedy vím, že ten systém ovlivňuje počasí, ale natolik, že by mohli cíleně na Českou republiku, zrovna na Českou republiku, která eh, administrativně Spojených států leze do zadku tak vehementně, že už jim koukají ti našim špičkám jenom prsty u nohou, tak proč by to posílali na nás? A na druhou stranu, tady nedaleko od Kladna, je obec Kryry, a tam je část osada Stebno, kde jsem četl, že to tam taky pobořilo několik baráků a dost poměrně. Jenomže to nebylo tornádo, to byla, oni to mají speciální název, že to byl vítr, který před sebou tlačili bouřkový mraky, který byl nahoře ten vítr, pak najednou sjede a jako skopce, jako lavina, Sjede přes těch mraky dolů, dostane to taky rychlost okolo 200 km. No a to přešlo přes tu obec tady na, na Kladensku a rozbořilo je to tam taky. Takže, ale podle meteorologů to tornádo nebylo. Jo, takže stává se to tornádo, stává se. Je to neštěstí, ale stává se. U nás naštěstí to není tak čisté. A jinak další věc jsem čet ještě. Zdali dotaz tam byl u toho klimatologa, nebo tak zdali se lze stavět domy, které by odolaly tornádu. Nelze. Nelze, protože taková technologie není, a která by odolala větru, protože v tom víru tady na tom Horonicku, tam to bylo asi 250 kilometrů, a to bylo ten, nebyl ten nejsilnější tornádo, ale u těch nejsilnějších to je až 500 km, 350 až 500 km hodině ten rychlost toho větru a tomu neudle, neodolá ani žádná stavba. Je to, v podstatě je to neštěstí, opravdu neštěstí. Tak jdeme na další otázky. Dobrý večer, pane Kapele. Zrovna jsme doma přemýšleli, na který účet přispějeme a vy jste nám to usnadnil. Vaše rádio posloucháme a rádi přispějeme na Boravu. S pozdravem Vlasta z Pardubic. Pani Vlasto, děkuji za všechny. Pan Ajmut už, má, už má vytipovanou, jak říkala Sonja, <klič> rodinu, která je na tom opravdu opravdu hrozí, mají malé děti, nemají peníze, nemají nic. Takže pravděpodobně ty peníze od nás a od vás dostane tato rodina. Tak a já opravdu, opravdu se nedivím těm obcím a starostům, že zřizují účty, protože ta infrastruktura je poničená a ta se musí taky za něco, za něco udělat. Ale řeknu to ještě jinak. Vemte si, že Česká republika přispěla deseti miliony korun na Kijevský Majdán. Deseti miliony. Každý rok přispívá zhruba 20 miliony korun na různé a ještě možná víc rozvojové krajiny světa. Takže se posílá třeba 10 milionů korun do Afriky na nějakou Vesnici, kde to tam všechno rozkradou, těm lidem se to nedostane. Posílají se peníze různým soroševským neziskovkám, aby třeba rozbíjeli režim v Bělorusku nebo v Rusku, dokud tam nebyla zakázána jako teroristická organizace člověk v tísni. Platíme 13 až 15 miliard ročně neziskovkám, z nichž největší. Podíl peněz dostávají neziskovky politické. Proč tedy, když se stane takováto katastrofa, proč se neudělá škrt v rozpočtu a neposti peníze do těch neziskovek se nepošlou, ale pošlou se lidem, kteří si to v podstatě předplatili ze svých daní. To teda nechápu. A respektive chápu to, ale je to svinstvo. Takže. Ty obce by měly dostat ty peníze na tu infrastrukturu stoprocentně ze státního rozpočtu. I kdyby se třeba člověk tísně zbláznil, že nedostane, já nevím, těch svých pár miliard z rozpočtu, tak si můžou taky ten rozvracení republiky dělat za svý a ne za naše. Na druhou stranu je klidně možné, když jsme takhle začali zatěli sekeru do rozpočtu, tak nechápu, proč se nemůže odložit tender na nákup nových dopravních letadel pro armádu, francouzských kanónů, německých obrněných vojsk, vozidel pěchoty, ty vyřazené vrtulníky už koupit musíme. Tam se peníze, které by mohly se ušetřit a poslat těm lidem a obcím, kteří, které jsou také zničeny. Jenom škoda na infrastruktuře je odhadována asi na 15 až 20 miliard korun a mnohonásobně více, větší škody jsou na soukromých majetcích. A teď si představte. A zase jsem to dneska četl. Psal, někde jsem to četl, na nějakém, na nějakém webu že tam byl na té Moravě dům, který byl pojištěn proti živelní katastrofě, ale nebyl tam pojištěn proti tornádu, takže pojišťovna to nebude platit. Ono to bylo proti živelní katastrofě, kroupy, vychřice, velká voda, já nevím, co tam ještě bylo, ale nebylo tam explicitně napsané tornádo. No a pojišťovna to, když nezaplatí, protože to nebylo výjmenované, a nezaplacené právě tohleto tornádo. Takhle fungují naše pojišťovny. Samozřejmě ta pojišťovna oznámila, že se v rámci toho, jaká to je strašná katastrofa, takže to budou jak, jak, jakkoliv přehodnocovat, ten postoj. Ale opravdu, když budete mít pojištění, tak se tam musí vypsat pát meteoritu třeba. Takže, kdyby vám spát na barák meteory a nemáte toto napsané, tak vám to nezaplatí. Já si myslím, že to jsou, že jsou špatné podmínky. Tam by měly být eh, neočekávané katastrofy, jenomže to by ty pojišťovny nevydělávaly takový peníze, jako vydělávaly. Tak. <coughs> Jdeme do... Dobrý den, pane Kapone. Neštěstí na Moravě bylo uměle vyrobené. Otázka je, proč meteorologové, ta verbe šlíná nikoho nevarovala, ale druhý den z toho dělala senzaci. V zahraničí o tom informovali předem. Zde by měly padat trestní oznámení. Nemůže se SPD toho ujmout, dle zpráv od lidí. Hajzla boreše vyhnali, když tam měl pozovat před kameru. Jsem zdrcený, jak ta cháska vyhazuje peníze na cikány Migroše, na postižené snad chtěli dát pouze 10 milionů. Je mi z toho, na postižené s tímto nádem, je mi z toho zle. Držím pálce všem a zdravím. Petr z Prahy, PS, skvělá zpráva, že Ivana pustili. Něco pošleme. PPS ani Volný s Vítovou nechce mít nic společného. Já vím, já vám řeknu proč. Protože paní Vítová a to mám informaci přímo od, od příznivců pana Volného, a dokonce od lidí, kteří jsou velmi blízko panu Volnému a paní Wolfové, protože zatím vším je paní Wolfová. Paní Vítová s nimi jednala a jednání za eventuální koalici a skončila jednání proto, že údajně, já u toho nebyl, takže údajně požadovala v případu volebního úspěchu nad 1,5%, 50% pro sebe, pro Alianci národních sil, 50% státního příspěvku. Takže se s ní rozloučili. A další informace, když už jsme u toho, paní Vítová zahájila jednání, koaliční jednání do voleb s tím Chcípl pes, ono se teďka bude jmenovat nějak jinak, ale chcípl pes. A když jsem se sem, sem sem podíval, co chce chcípl pes, jinak to je partaj pražských hospodských, tak oni, nejsou pro, oni, jsou pro naše členství v Evropské unii a jsou pro naše členství v NATO. Tak já teda nechápu, jak může paní Vítová jednat s touto stranou o nějakou koalici. No, oni mají totiž peníze takže se zapomene na volební program. A proč mají chcí plpes jsou pro Evropskou unii? No, protože vydělávají praští restauratéři především na cizincích. Vemte si, jak vysoké nájmy jsou v okolí Prahy a jak je to velice, velice žádané, protože když je normální situace, tak se tam hrnou davy turistů ze zahraničí, a ti samozřejmě pouští hodně peněz. No tak kdyby byli proti Evropské unii, tak by se ty, ty zahraniční turisti jezdili obtížněji. Tak proto chřípl pes, a znova říkám, já nevím, jak se to teďka jmenuje, tak proto jsou pro Evropskou unii. A když jsou pro Evropskou unii, musí být i pro NATO. Ale Aliance národních sil neustále neustále proklamovala, neustále proklamovala, že je pro vystoupení z NATO a vystoupení z Evropské unie a že oni jsou progresivnější než SPD, které nemá explicitně vystoupení z NATO, protože SPD tvrdí, že kdyby se jim podařilo prosadit zákon o obecném referendu a nastolila se otázka být na to nebo ne, že by SPD prosazovalo vystoupení z NATO. A najednou se kvůli penězům začíná, začíná jednat o eventuální koalici se stranou nebo hnutím, které je zásadně pro zachování našeho členství v Evropské unii a v NATO. Tak já už tomu nerozumím, buď tady mám nějakou politickou stranu a já se musím zeptat Karla Janka, který je zásadně proti NATO a zásadně proti Evropské unii a který v podstatě vymyslel a založil alianci národních sil a potom kvůli svému velmi vážnému zdravotnímu stavu, kdy nevěděl, jak to s ním dopadne, tak to chtěl umrtvit a paní Vítová si to odkoupila a okamžitě se prohlásila předsedkyní, i když ji nikdo nikdy nevolil. No a teďka, jo a navíc ještě jedna informace, co jsem se teď dozvěděl, že u volného bloku je stejná osoba v zákulisí, která byla za úsvitem a podařilo se jí úsvit rozbít. Pan Vít Bárta, z bývalých věcí veřejných je za volným blokem. A já jsem si říkal, hey, det, kde berou peníze? Teď už je mi to jasné. Tu informaci jsem se dozvěděl včera. Tak. A ještě jedna jedna záležitost je potřeba říci, a to je, to jsem se chtěl původně o tom hovořit, a to je o tom, že nejenom Piráti chtějí, stražovat nájmy, daně e, z nemovitostí a vůbec odírat lidi, ale i ČSSD, pan Špidla, řekl, že se budou muset zvedat daně, aby se vyřešil neuspokojivý ne, ne, ne situace s bydlením. Takže nejenom Piráti chtějí v podstatě sebrat lidem těmi vysokými, daněmi z nemovitostí, tak jim de facto chtějí sebrat ty, ty majetky. Ale už se k tomu obrací i pan Špidla. Aspoň víme, koho nevolit. Tak. A ještě tady mám jednu, jednu informaci. A to, že bych chtěl popřát a poděkovat našim fotbalovým reprezentantům, za nádherný osmifinálový výsledek s Holandskem, protože před zápasem, když jsem četl rozhovor s Frankem de Burem, což byl vynikající nizozemský fotbalista, tak on řekl, že má nizozemsko v podstatě dobře umetenou cestu až do semifinále, protože v osmifinále by narazilo, pravděpodobně, no, to věděli, že na, narazí na Českou republiku, které nepovažuje za silný mužstvo, a potom v semifinále, až by, narazili na dány. A ty jsou taky hratelní. A pomalu se Holanděni viděli jako mistři Evropy. Jsem rád, že ti naši fotbalisté, kteří nemají tak slavné hvězdy, jako jsou Ronaldo nebo ty Holanděni některý, tak, že ty Holanděny přejeli skvělým způsobem. Vždycky, když uspěje český sportovec, stejně jako uspěla tenistka na Roland Garros, ta Krejčíková, tak člověk má radost, že Češi přece jenom něco dokážou. Takže to jsem chtěl ještě jen jim takhle na dálku poděkovat a naprosto nechápu přemýšlení UEFA. Zatímco dřív se hrály ty mistrovství Evropy i mistrovství světa v, jednom, z jedné zemi na několika stadionech, tak poté kvůli nákladnu, velkým nákladům se o to podělili třeba dvě země, tak dneska, dneska ty fotbalisti za prvé v roce 9, 2021 hrajou mistrovství Evropy 2020, které bylo zrušené, přeložené na letošní rok kvůli covidu. A za druhý naši musí hrát jednou tam, po druhé třeba v Maďarsku a teď musí lítat až do Baku. No, naprosto to nechápu. Opravdu si myslím, že ta, ta v té UEFA, že už ty lidé ztrácejí rozdíl. Tak, Podíváme se na další SMS-ku. Dobrý podvečer, pane Kapale. Zaslal jsem na Tornádo a děkuji za váš dobrý nápad na pomoc. Zdraví všechny, Michal 62. Pane Michale, to je první informace, že náš posluchač napsal, poslal peníze na Tornádo. Děkujeme moc a zítra až večer před pořadem s Ivanem Kratochvílem, budu číst první výsledky konta Tornádo. Takže, pane Michale, ještě jednou děkuju za ty postižené lidi na té Moravě. Dobrý večer, další SMSka. Myšlenka konkrétní adresné pomoci se mi moc líbí. Chtěl bych se zeptat, pár stovek snad dám na Moravu i znovu na, panu, na pana Kratochvíla, i když původní příspěvek schválsla ta banda, i když mám jen maličký důchod, mohl bych ale dát nějaké nové věci, zejména oblečení pro ženy a dívky, desítky kusů. Bylo by skvělé, kdyby šlo prostřednictvím Rodiny Soborného rádia zorganizovat i toto. Co myslíte, uvážíte to třeba ve spolupráci s dalšími? Děkuji, Jirka Spardovic. Pane Jirko, pokud jsem dneska četl, tak už ti. Koordinátoři té pomoci prosí, aby lidi neposílali tyto věci, protože už jich mají na skladech tolik, že to pokrývá všechny potřeby. Teď prosili o pomoc stavebního materiálu. Jak jsem říkal, dřeva na latě, těch, cement, vápno a takovýhle věci, ale tyto věci už aby lidi neposílali, tam říkali, že, ale já to zase ještě projednám s panem s Lubomírem Majmutem, protože on je z toho hodnina, tak se se může zeptat na ty radnici, ale já se tohle toho bojím, protože my nedisponujeme žádnou dodávkou ani nákladákem a kdyby se toho náhodou takovýhle věcí těch darů sešlo hodně, tak to tam nemáme jak dovíst. My tam pojedeme osobákem, jiný auto nemáme, tak spíš ty peníze. Tak, vážení přátelé, další SMSky a další povídání a telefonáty si necháme na, na eh, pozdější dobu ve na 9. Teď si dáme přestávku, pustíme si pár písniček a děkuji všem, kteří jste nás poslouchali a kteří akceptujete naši žádost o pomoc těm opravdu potřebným lidem z té moravy. Takže ve hmm, na devět se budu těšit zase naslyšenou. Je po přestávce a vážení přátelé, jste skvělí a fantastičtí. Teď za první hodinku vysílání Sonja už se podívala na účet a na konto Tornádo za tu chvíli přišlo 5400 korun. Poslala nám je Alena Staňková 1000 korun. Michal Radosta 200 korun. Ludmila Karská 500, Zdeňka Buderová 1000 korun, Marie Krajbichová 700 a dále 1, 2, 3 naši posluchači, kteří nám poslali 500, 1000 a dalších 500 korun a nechtějí být jmenováni. Takže jenom za tu první hodinku našeho vysílání nám přišlo. 5400 korun. To je velmi dobrá zpráva, děkuji moc, jste naprosto skvělí. A další informace, kterou jsme dostali teď během vysílání, teď mi to sdělila Sonja, protože když odešla ze studia, tak oblast Hodonínská a toho pánova a vůbec tamto je tragédie, je neprodyšně uzavřená, takže se tam nemůžeme dostat a počkáme, až to otevřou, aby jsme to tam potom odvezli, a máme vytipovanou už jednu osobu. Je to paní samoživitelka, které to rozbilo, rozbilo barák. Dá se opravit, ale totálně to ty kroupy, které tam padaly, velký jak holubí vejce nebo jak vejce pomalu, totálně rozbili auta a ona potřebuje to auto na to, aby vozila děti do školy. Takže takovýmto lidem, kteří jsou opravdu potřební, tak konkrétně této paní samoživitelce bude určena ta pomoc. A pokud toho bude víc, tak to rozdělíme. Ještě chci upozornit jednu věc, že s náš vynikající spolupracovník Lubomír Ajmut netypuje lidi, kteří sice nemají peníze, ale nemají je proto, že to třeba prochrupnou někde v hospodě, nebo že se jim nechce dělat, pracovat, a ne, ale vlastní vinou. Takže těmto lidem to posílat nebo dávat nebudeme. Budeme to opravdu dávat těm lidem, kteří se perou se životem a teď jsou totálně, totálně zničeni. Takže jenom bych chtěl upozornit, že právě. Na, ta, na tu paní, na tu maminku s těmi dětmi, samoživitelku, která, jak říkám, se pere ze životem, jak může, tak až to otevřou, tak ta dostane náš příspěvek. Tak. Jsem velice rád, že jsme jako národ, takže jsme skvělý národ, který soucítí, má cit, a který se dokáže postarat o ty potřebné, kteří to opravdu potřebují. Tragédie to je ohromná. Já jsem viděl fotografie z vesnice Pánov a tam měli nějací lidé, starší lidé měli dřevostavbu a ta dřevostavba, ten, to tornádo je chytlo v plné síle a z té dřevostavby, z toho domečku jim nezůstalo vůbec nic, jenom popraskaná základová deska. A navíc to jsou starší lidé, budeme se s nimi chtít taky spojit nějakým způsobem a bude záležet na tom, kolik, kolik potom tam povezeme peněz, budeme se snažit pomoct těm nejpotřebnějším. Takže ještě jednou děkuji všem, které jsem četl za to, jak okamžitě zareagovali a posílali peníze. Tak a jdeme na další vaše dotazy. A znova můžete i telefonovat, samozřejmě telefon mám zapnutý. Další je sms -ka. Dobrý den. Je zajímavé, že po celou domu tornáda byla zastavena předpověď jak na inpočasí, tak na wind. Po tornádu to zase normálně fungovalo. Právě v době, kdy to bylo nejvíce potřeba, předpověď vyply. Proč? Tá se Pepa z Ostravy. To nevím. To nevím a není mi to také jasné. Nicméně, já jsem četl dnešní vyjádření klimatologa a prosím vás, nejsem klimatolog, nejsem meteorolog, musím věřit tomu, co oni napsali tak tam se právě ptali toho klimatologa zdali by se nedalo to tornádo předpovídat. A oni tvrdí, že v takovém počasí, jako panovalo, tak lze předpokládat, že by něco podobného mohlo přijít. Meteorologové tam psali, že varovali před velmi silnými bouřkami, ale tornádo se předpovědět nedá. Na tož, aby se dalo předpovědět, kde udeří. Takže nevím, ale to, jak píše pan posluchač, to je tedy divné, proč by to vyply? Třeba jim to vypadlo, nevím, nevím, nevím. Já to nesleduju, takže nevím. A navíc ten tornádo udeřilo v době, kdy jsme se připravovali na pořad s Tomášem Vandasem. Už předem jsme tady seděli a bavili jsme se, takže jsme o tom opravdu nic nevěděli. Tak, další SMS. -ka. Dobrý večer, pane Kapele, jsem moc ráda, že jste našli konkrétní potřebnou rodinu. Já jich sice poslala finanční pomoc městu Hodonín. Tak to je to však mnohem lepší, tak peníze již na to dáno, posláno. A tě nás co nejvíce Umím si představit to zoufalství lidí, co přišli o domov. Díky za vaši práci, píše paní Marie. Paní Marie, přečetl jsem vás, paní Marie Krajbichová poslala, jako důchodkyně poslala peníze a já jí za to, za, paní Marie, já vám za to moc krát děkuju. víte, Ono to, je, ono to je vždycky. Takováto tragédie ukáže jeden zásadní rys české povahy. Pokud se neděje nic tragického, nic zničujícího, tak se Češi hádejí jako psi a dohadují se kvůli politice, kvůli všemu možnému, hádají se. Lidi jsou takový, že já nesouhlasím s tím, že dělnická stana sociální spravedlnosti, já osobně nesouhlasím, se dala dohromady s panem Volným, protože já mu nevěřím, ale na druhou stranu je to rozhodnutí dělnické stany a pana Vandase. To v žádném případě neznačí, že bychom na sebe nevražili nebo že bychom se nenáviděli nebo si snad mlátili do hlavy nebo že bych ho sem nebral. Není to pravda. Já zkrátka na to mám jiný názor. A vždycky, když se potom stane nějaký průšvih velikej, tak ten národ ukáže svou morální sílu. Já si to moc dobře pamatuji v 68. roce, protože já jsem se tehdy zapojil do toho politického kvasu taky, já jsem byl nadšený a takže jsem v tom pracoval, té politice a tam se lidi hádali o kraviny. Hádali se jako psi. Ale jakmile jsem 21. Rus, rusové a Němci a těch pět států, Poláci, Maďaři, Tederoni přišli, tak jako jeden muž ten národ se zvedl a hned v noci z 21. na 22. srpna když jsem se vydal přemalovávat značky, dopravní značky, to znamená ty ukazatele směru, aby nevěděli, kudy mají jezdit, tak jsme je přemalovávali barvou a nebo jsme je vyvraceli do konce, tak jsem byl překvapen, kolik lidí v noci z 21. na 22. srpna jsem tam jsem tam potkal. Takže tam se ukázalo, ta síla toho národa. A teď to totéž se stalo o povodník v 1997. roce. Totéž se stalo o povodník 2002. A teď se totéž stalo s tím tornádem. Jsem strašně rád, že Češi jsou národ, který umí držet při sobě. Ostatně podívejme se na nádherný nápis na oponě Národního divadla. Národ sobě teďka taky. Tak, telefonát, dobrý večer. Zvuk, pane kapale, tady je Černý, Čoftán, zase a zdravím vás z je První čas jsem počítal, bohužel mohu se jenom že do důchodu je daleko, ale jelikož jsem přes roce takže Uh, je, já jsem něco slyšel, muziku nějakou. zažil jsem povodně v Ostrově a vím, jak ty lidi prostě postižený jsou zoufalí, tak jsem říkal, aspoň tou kapičkou přispěju. Děkuji moc za ty lidi, co to potřebují. Děkujeme moc. A jinak se těším na zítra na pana to chvíla. Já taky. Já jsem si s tím dneska celé odpoledne povídal já a jsem poslouchal, no, říkal. Byl jsem velice šťastný, že, že, ho to nezlomilo. On, Ivan je totiž chlap, je to voják, je to chlap. Tak. No. A doufám, že se uvidíme v srpnu v příčovech. Já taky doufám, že, že, že hodláme. Já teda, abych vám přiznal, tak já na jaké takové akce už nerad jezdím, protože už jsem přece jenom v pokročilejším věku, ale wow. příčovi si, wow. příčovi bych si nechtěl nechat ujít. V loni jsem jsme se tam rozhodli nejet, protože jsem nechtěl podporovat Mácova klauze, já ho nepovažuji za vlastence a doufám, že tam nikdo takový dneska nebude, nebo letos nebude, takže no, bychom se tam měli vidět. Já to mám tady odsaď z těch týnčan koucek, takže... No, my to máme dál, ale to vůbec nevadí. <laughs> Tak jo. Tak díky. Moc vás zdravím a všechny, všechny posluchače a díky doufám, že se o tom Ano, a já zase doufám, že nám zruší to nesmyslné testování no. u těch setkáních a že přece jenom v tom srpnu nebo v září uh, uděláme sraz Rodiny Svobodného rádia. Ja, protože pokud by tam trvali na tom udělat si ty ty testy nebo se nechat ovočkovat, tak to, ne, ani to bych válodu. nechtěl, protože já se za prvé nechci nechat testovat a za druhé bych ani neměl to srdce nutit naše posluchače, aby do toho dávali peníze a nechávali vydělat těm farmaceutickým firmám, který, kvůli kterým se to vlastně děje, kvůli jejich výdělku. Víte, já to říkám trošku s nadsázkou, živí ho mě nedostanou. No, no. <laughs> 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 tak, jo. tak díky tak moc díky. a mějte se hezky. Naschledanou. Na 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 tak já se podívám na další. Takže ještě jednou děkuji paní Marii Krajbichové a podíváme se, jestli nepřišla další od přišla, samozřejmě. Na tornádo už posílám a kdyby pan Ajmut nebyl proti, rád s ním vstoupím v kontakt s tou pomocí materiální. Eh, takže dobře, píše Jirka z Pardubic. Eh, pane Jirko, já ten váš mail pošlu panu Ajmutovi a domluvte se přímo s ním, protože on je v Zodonína. On tam je v tom centru dění, takže veškeré informace získáváme zaprvé od našeho pracovníka Svobodného rádia eh, Lubomíra a další informace získává Sonja od příbuzných, kteří taky bydlí v Hodoníně a taky vytipovávají ně pro nás ty. Takže ano, pane Jirko Spardubic, eh, budu, pošlu, pošlu to panu Ajmutovi váš mail a on se snad vám ozve. Díky moc. Tak tady další SMSK. In počasí předpovídalo značné škody u nás nevydaného rozsahu den dopředu i s odkazem na nejremonomovanější světové meteo servery. Jednalo se příhraniční pád, pás círka od Třeboně ke Znojmu. Vypnuté to nebylo, jednalo se pravděpodobně o místní výpadek vlivem počasí. Tady to taky přibouř se padá. To je normální. Zdravím. Ještě se mi to ztratilo. Petr z dětka se. Takže Petře dík za informaci. Já teda, abych se vám přiznal, tak já jediné, co sleduju u počasí, tak to je vždycky ta předpověď. Hlavně, jestli tady u nás bude pršet, protože my totiž, vámi přátelé, bydlíme v Sušnou Čarou asi 3 kilometry od nejsuššího Dlouhodobě sledovaného místa v České republice. Já jsem to ani netušil, pak jsem na to přišel úplně náhodou. Vzdušnou čarou po silnici je to asi 5 km. Je vesnice velké přítočno. A je to nejsušší místo za posledních 40 let v České republice. To znamená, že u nás tady prší taky velmi málo, jsme tady v nějakém srážkovém stínu. A já sleduju ty předpovědi na další den kvůli tomu, abychom e, nachytali co nejvíc dešťové vody e, na zalejvání samozřejmě. Jinak, pane Pece, z dětka se e, tu, to počasí zase jako vy to, to, to nesleduju. Tak, další SMSka není. A druhý počítač nemám, protože tady seděla Sonja a když tady byl když tady je mikrofon, tak tady nemůžu mít druhý počítač, takže nevím ani, co, mi tam, co jste mi tam psali. A teďka, kdybych ho tady šel pouštět, tak bych musel přestat vysílat, takže se na to zatím nebudu. To. Ale chci se zmínit ještě o jedné věci, co jste mi taky psali, a to k tomu poslednímu živému pořadu s panem Bandasem, kde jste příznivci volného, pana volného a nelíbilo se vám, že jsem odsuzoval, nebo že jsem byl proti, nebo že se mi nelíbilo to spojení. Víte, já jsem přesvědčený o jedné věci. Já znám ty lidi. Znám osobně pana volného. Vím, jakým způsobem se chová. Není to člověk, který by se choval kultivovaně. A jsem přesvědčen o tom, že jeho důvody a hlavně paní Wolfovou znám. A paní Wolfová u mě nemá vůbec žádnou vážnost, protože ona byla tady jeden čas starostkou v Unhoští blízkém a udělala tam no tolik zla, že de facto od dopravním opatřením zlikvidovala na únožském náměstí obchody. Ty se přesunuly, některé skončily úplně za jejího starostování a ty ostatní se přesunuly mimo náměstí. Mimochodem to náměstí není vůbec ošklivé, ale do těch obchodů nemůžete, nemůžete zajet autem. Musíte nechat to to auto poměrně dost daleko a ještě je to málo místa tam na, na parkování. A v náměstí je plné parkovacích míst, ale placený. A tím pádem lidé, kteří by si tam i jeli nakoupit, no tak tam nepojedou, než aby tam zaplatili. Ne, nejezdili tam autama, chodili do jiných obchodů a stalo se to, že ty obchody z toho náměstí zmizely. Teď jsou tam prázdné prostory. No a to samé, když se tam dělají ty, teď tam město udělalo nějaké ty letní farmářské trhy každý pátek a sobotu, ale stejně tam je málo lidí, přijdou tam pěšky lidi, kteří do na tom náměstí nebo blízko, ale lidé z těch okolních vesnic, tam nechodí, protože tam nemůžou zaparkovat. A aby zaplatili za první půl hodinu 20 korun a za každou další půl hodinu 50 korun, no tak tam samozřejmě nejezdí. A z tohoto toho důvodu, a taky vím, jak fungovala paní Wolfová v ČSSD, takže z tohoto toho důvodu já nevěřím ničemu, co paní Wolfová dělá. A ona v podstatě je tou hybnou silou volného bloku. Já jsem přesvědčen o tom, že volný blok se do sněmovny nedostane. A ještě jednu věc, já jsem to říkal Tomáši Vandosovi soukromně, ne v rádiu, že on tady říkal, že nepůjde dělnická stana do voleb a podpoří, dělnic, eh, podpoří SPD. Já jsem ho za to chválil, několikrát to tady obakovala, já jsem ho za to chválil a říkal jsem, ano, takhle přesně to udělala vlastenecká Pegida v Německu. A pak se to změnilo, nevím, jestli se rozhodla jejich představenstvo, vede předsednictvo, že budou chtít mít své lidi na kandidátce. A protože to bylo úplně něco, co dřív neříkalo se, a Marš to taky neříkal, tak mě to zarazilo. A ptal jsem se na to Tomio Okamori a Tomio mi říkal, že si nemůže dovolit dát kandidáty z dělnické strany sociální spravedlnosti na kandidátku SPD, protože ze dvou věcí. Za prvé by ho sežrali místní z těch, z těch místních organizací, že tam cpe stranu s nálepkou neonacistů a nedostane se tam člověk, který pracuje pro SPD, to byl jeden důvod, celkem logický, a druhý důvod, že by ho sežrali mainstreamová média. To by bylo něco pro ně. Oni takhle mají se SPD strach, protože jim rostou preference a opravdu mají strach z toho, že by mohli získat SPD takový procenta nebo tolik mandátů, že by se bez nich nemusela sestavit žádná koalice. A potom by bylo na SPD, aby si vybrali tu nejvíce, nebo tu, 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 tu stranu, se kterou by dali jedna sto a která by jim v rámci koaliční smlouvy nechala prosadit maximální, maximální počet bodů svého volebního programu. A takže by to bylo kontraproduktivní. A na druhou stranu, já jsem říkal, že se jako předsedový strany nedivím, ale neměl teda říkat, že podpoří SPD bez jakýchkoliv podmínek. Protože kdyby řekl ze začátku, že tam bude chtít mít své, své členy, tak bych řekl, že to je v podstatě nemožné. Takže vy jste mi nadávali, protože většinou mi eh, psali SMSky a maily, mi psali většinou dámy, které jsou, které jsou okouzlení panem volným. Málo pánů mi psalo, nesouhlasných, většinou dámy, které mi někdy nevybírají způsobem hodně lály. Ale znova opakují, jestliže tyto dámy a všichni příznivci pana volného mají takový názor, já jim ho neberu. Já mám názor opačný. A proč bych nesměl mít já opačný názor a proč bych ho já nesměl říkat v rádiu, no tabene ve vlastním rádiu, když s tím nesouhlasím. To je to též, jako kdybych jim zakazoval, aby si mysleli, že pan volný je dobrý. To je přesně ta, ta nedokonalost, chápání demokracie. Pan volný dovole půjde, já jsem přesvědčený, že, že se 5% nedočká, nicméně jsem přesvědčený i o tom, že bude mít určitě 1,5% a možná víc a dosáhne na státní příspěvek. A podle slov paní Wolfové o to přeci jde, o peníze ze státního rozpočtu. Tak to je asi k tomu, co, jo, a ještě jsem chtěl říct jednu věc o těch, o programu e, Přísahy. Něco podobného jako s panem Volným je i pan Šlachta z Přísahy, e, který má velkou podporu především starších dam, protože on je tak hezký, to je takový pěkný chlap, ten se mi líbí, tak ho budu volit. Ty dámy vůbec nevědí ani, ani nemají ani ponětí. A nemohou mít ponětí o tom, co bude prosazovat pan Šlachta, protože on jako dlouholetý policajt ví, co a má říci a co nemá říci. Takže on nemá vůbec za prvé registraci nějakou a jestli má, taky tají aby nemusel zveřejňovat, to, jak to říká zákon, kdo mu posílá peníze, kdo ho platí. Protože už to muselo stát takových 15 milionů, ta jeho kampaň. Kdo pochybuju, že by policajt, když mají vysoké platy, si mohl našetřit eh, s, myslím, s postivým způsobem 15 milionů korun a dát je do kampaně. Nevím ani o tom, jako to ohlásil Tomio Okamura Radim Fiala, že když zakládali SPD a šli poprvé do voleb, tak si vzali soukromou půjčku, každý 9 milionů korun na svůj soukromý majetek a z této půjčky financovali kampaň SPD v roce 2017. A psalo se o tom a nic, kde jsem nečetl nic o tom, že by si pan Šlachta nějakou tukovou půjčku soukromou na sebe vzal. A nik z těch jeho příznivky, většinou příznivkyň, ale i některých příznivců, tak když bych se jich zeptal, jestli ví, kdo je ve vedení té strany, tak to nevědí. Když bych se jich zeptal, jaký má přísaha program, tak to nevědí. No ani to vědět nemohou, protože přísaha žádný program nezveřejnila. A to je ta taktika policajta. Teďka měli utajeně na Severní Moravě Valnou hromadu přísaha. Nikde to neprezentovali, nikde se s tím nechlubili, údajně kvůli tomu, aby, aby nepoštvali lidi kvůli politice při, tom, při té tragédii na Jižní Moravě. A přece jenom ale jsme se dozvěděli, kdo je v tom o předsednictvu, předsednictvu při, přísahy. Předseda je samozřejmě pan Šlachta. Pan Šlachta, když si hovořil s premiérem a požadoval nečasem ředitele policie České republiky. Když, mu ne, když mě nebude vyhověno, budete toho litovat. Vyhověno mu nebylo premiérem nečasem a pan Šlachta vytáhl na světlo boží zástupný problém paní Naďovou a její, její obdarovávání statisícovými kabelkami. Nečasová páda, vláda padla, pan Šlachta nelhal. V předsednictvu jsou dále všichni policejní vedoucí různých oddělení, kteří byli vyměněni podezřením na snahu prosazovat pro organizovaného zločinu do politiky. Tak byli vyměněni. Tak to je oficiálně. Neoficiálně si myslím, že to byla policejní válka, já jsem to taky tak oznamočoval, že to byla policejní, nebo válka policajtů o korita. A ti, kteří táhli ze šlachtou, samozřejmě podporovaní jeho partnerkou, paní Bradáčovou, Oba dva jezdili na stáže do Spojených států, kam asi, do Lengli, že? Tak všichni byli potom vyměněni v té válce policajtů. A všichni, jakýsi pan Komárek, Dolej, všichni tito bývalí velitelé různých odborů, oddělení, svazků, policie, já nevím, jak se to u nich nazývá, já se v té policejních těch policejních organizacích nevyznám. Všichni jsou teď, prosím, pěkně ve vedení přísahy. Co to znamená? Přísaha je čistě policajskou stranou. Policejti, kterým zákon, když ze služby, nezakazuje vstoupit do politiky, se chtějí dostat vehementně do sněmovny, aby mohli tam lobovat za ty své, které je, kteří je tam v podstatě dosadili. A je to velmi a velmi nebezpečné, protože je velmi malá, a to není prosím z mé hlavy, tohle jsem četl, na Francu, přeloženo samozřejmě, protože francouzsky neumím, ve Francii se musela dělat čistka mezi policajty právě proto, že oni se nechávali pomalu skorumpovávat těmi různými bosy, těmi různými pofiderními firmami. A, já se, a je to prorůstání toho organizovaného zločinu právě do těch politických špiček. A já se obávám, že přesně o toto se jedná u té přísahy. Proto bych chtěl varovat všechny. Než hodíte hlas v přísaze, Zjistěte si, a dá se to snad najít na internetu, kdo je ve vedení této strany nebo hnutí a co dělali předtím. A budete se divit. Protože všichni, kdo měli co dočinění s policií, myslím v negativním slova smyslu, tak vědí, co dokáží. Já tomu zkrátka nevěřím další věc, kterou jsem chtěl říct. Podívejte se, jak byla demonstrace cikánů proti tomu Stanislavu, oni mu říkají Lokša, nebo jak mu říkají, co zemřel na to předávkování. Já jsem viděl ty fotky. Vážení, já jsem byl až zaražený, jak se mezi těma protestujícíma, demonstrujícíma cikánama v obličejích odrážela čirá nenávist. Čirá nenávist, zlost, až úplně z nich šel strach vůči nám bílým, jak oni říkají, gádžu. A říkal jsem si, jaký to je paradox. Oni nenávidí nás a přitom v nás gádži. A přitom většina z nich nepracuje a je nadávka. Oni protestují a nenávidí ty, kteří je ze svých daní platí. Stát nemá jiný příjem než zdaní, daní a oni paradoxně ty cikáni protestují proti gádžům, kteří jim ze svých daní nechtěně, ale nuceně umožňují bezstarostný lehký život. To je jedna věc. A druhá věc. Viděl jsem v návaznosti na jednom alternativním webu, nebudu ho jmenovat, fotky sídliště v Pusti nad Labem, které město nechalo za 13 milionů uklidit. Ta, ten bordel plný myš a krys byl do prvního patra. Za půl roku na to, po tom uklizení, tam ten bordel je naházený znova a už to dosahuje do poloviny toho přízemí. To znamená za dalších, já nevím, čtyři, pět měsíců, to bude toté. A zase jsme to platili my. A proto jsem říkal, já osobně jsem zásadně proti tomu, aby policie zaklekávala při nějakém zatýkání. Já jsem byl několikrát zatčen, jak za minulého režimu, tak za tohoto režimu, kvůli politice, za minulého režimu, protože jsem bojoval proti proti komunistům a za současného režimu jsem byl zatčen čtyřikrát kvůli článkům, které jsem psal do novin, ale nikdy na mě nezaklekli. Vždycky přišli, řekli, abych šel s nimi do auta, jsem zatčen no a jel jsem. Pravda, jednou to bylo spektakulární, že přišli tehdy do redakce novin, kde jsem pracoval a do toho auta, které stálo. V podstatě na náměstí, kde bylo pouhou spousta lidí, tak mě vedli v klepetech. Že jo. Ale nikdo na mě nezaklekával. Ani v minulém režimu to se to ani neznalo. A ani tyto policajti na mě nezaklekávali. A pak jsem viděl ty demonstrante proti těm rouškám. Já osobně s těmi rouškami a s tím šílenstvím taky nesouhlasím, ale na druhou stranu nemá smysl provokovat policajty, aby mohli dělat to, co dělají, protože to alternativě škodí. Ale pak, když jsem viděl, jak tam zaklekli na klukovi na krk, který jenom nechtěl nosit roušku a zmínkli na zem s prostě a hrubě mladou holkou a zaklekli i na tu holku, no tak a jdou do hajzlu. Já jsem zásadně proti tomu, aby policie postupovala tím zaklekáváním, protože mají vždycky převahu. A když půjdou zatknout tři policajti jednoho chlapa, tak může ten chlap být jak Rambo, tak ty tři policajti, kteří jsou na to cvičení, tak mu ty ruce dozadu stejně dají a zacvaknou mu ty pouta. A kdo jste nikdy neměl zasvaknutý pouta vz vzadu za sebou, tak nevíte, co to je, to se nemůžete hnout a čím více škubete, tím více vám ty pouta utahují a za chvilku vás to tak řeže do zápěstí, že prosíte ty policajty, aby vám je uvolnili. Oni mají totiž vroubky. A navíc, když vám trošičku zvednou ty zadnu spoutané ruce, tak se zbázníte bolesti v ramenech, protože by vám je vykloubili. Tak nevidím důvodu na to brutální zaklekávání, protože to není o ničem jiným, než o maximálním ponížení toho zatýkaného. A teď si představte, že ten zatýkaný je jenom podezřelý a není odsouzený, není vinen. Takže na nevinného člověka zakleknou jako na masového vraha, aby ho potom vyslechli a pustili ho, protože nic neudělal. Za, až tady bude o tom jeho kamora teď se znova opakuji, e, má nějaké problémy se zády, tak se omluvil se z pořadu a využil jsem toho e, přítomnosti to Ivana Kratochvíle, jsme se dohodli na pořadu s Ivanem a já jsem tomu rád. Tak ale až tady bude, tak budu samozřejmě se snažit apelovat na SPD, aby se snažilo nějakým způsobem e, změnit policejní zákon tak, aby bylo zaklekávání zakázáno, protože to zaklekávání je brutální a naprosto zbytečné. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím rodinu Svobodného rádia, zdravím posluchače Svobodného rádia a. Chci jenom upozornit na to, ať zapomeňte na COVID a vraťte, vraťme se všichni do roku 2015. O, o, o to nám všem šlo, a ten COVID, podívejte, jak je to politicky a marketingově skvělý tah. Podívejte se, jak nás to rozdělilo i v rodinách. Ano, to byl důvod. Protože protože část rodiny se nechala očkovat, část rodiny je proti očkování a je to dokonalý nástroj prostě na, na, to, aby nás všichni rozdělili. Takže proto vraťme se do roku 2015 před covid a tam jsme všichni věděli, koho máme volit. Koho máme volit. Aby to mělo nějaký účinek, tak je SPD, který se tam po tom roce dostalo. S vysokým procentem e, hlasů. A e, v ne, prostě já to musím říct. Že já jsem e, nejsem úplně zase jako st, e, straník SPD, taky mě teď poslední dobou hodně pálí věcí. Ale jiná cesta nevede. E, Jirka Kobza to teď Bude na kandidáce velmi hezky. Bude, jo, ano. bude. Ano. Tak to je skvělá zpráva pro mě zaplať pán Bůh a e, musíme opravdu se lidi zpamatovat a volit jednotně. Pokud nebudeme volit jednotně, tak e, nějaký volný nás nezachrání, ani přísaha nás a nějaký pan šlachta nás nezachrání. E, prostě tyhle lidé jsou jenom na to, aby rozdělili tu vlastnickou scénu plus ten covid. Jo? musíte si ten covid vždycky dát do, toho, e, do těch uvozovek, Jo, protože tohle všechno je cílený. Dneska zase jsem slyšel briefing e, pana ministra zdravotnictví e, a děti se budou od září e, testovat. Jo, od hmm. první třídy a tak dále. Očkovaní budou mít výhody. Jo, e, takže kde, kde to jsme, kam to všechno směřuje? lidi. A opravdu děkuju za tu sbírku na Moravu, mám i kamarády, kteří tam vyjeli odsaď podpořit, pomoc hlavně, protože ta pomoc musí přijít v prvních dnech a pak už to je otázka finanční. Jo? Přesně tak, ano. ano. Ale ta požadovaná pomoc je potřeba hned, což proběhlo úplně právě skvěle, to chci pochválit všechny vlastence. Tady se ukazuje, že to české srdíčko tady je akorát ho musíme prostě víc podpořit, víc e, posunout a posuneme ho tím, že budeme volit SPD. To já si bych tady ukončil a těším se na zítra na e, podzvukovníka Kartochvíla a e, jsem moc rád, že to také dopadlo a že si zítra. Takhle ono to dopadlo, on je propuštěný samozřejmě na kauci, protože tam pravděpodobně ještě nebyl obžalovaný, ale pravděpodobně ta obžaloba tam padne, ale to ještě nevíme. To se dovíme až později no, Já ano, o tom zejtra mluvit nebudu, protože se o tom nesmí bavit, o tom případě. Jo? No, určitě. Ale... Já se nebavím o tom případě, já se bavím o konkrétním člověku, hmm. který ho podporuju, protože nic špatného neudělal. Jo, Přesně tak. tak to... oni, oni na něj nic <laughs> a, a říkám, já Dobře, jsem chtěl Pepo, jenom prosím vás, to, tady mám další otázky, abych mohl určitě, abych mohl určitě, mě, mějte se moc hezky a uh, zdravím všechny posluchače, dobrou noc. Dobrou noc. Tak a já vám ještě, co přišli teď SMSky. Uh, ještě jednou dobrý večer. Už mě informoval i na Fencl, že SPD má velké překvapení o byl, ohledně volební kampaně. Nechtěl být konkrétní, samozřejmě, že se v Brně uvidíme. Ještě jednou dobrý večer, Leoš Bucký. A ještě jednou píše, samozřejmě, že též přispějí na tornáje, je to skvělý nápad svobodného rádia, píše Leoš Bucký. Takže díky za přispění. A dobrý večer, pane Kapale, se zeptat také česká kniha, či spisovatel by byl váš oblíbený v době našeho mládí? píše Michal 62. Pane Michale, v době mého úplného mládí, tak to byl, v prvé řadě to byly historické romány a byl to ku podivu, jsem měl moc rád Alizej Ráska. Když jsem byl o něco větší, tak jsem byl uchvácený Robertem Merlem. Robert Merle napsal skvělou knihu Melville. Takže já se k tomu vracím pořád. takže to byl, Ale jinak já jsem těch autorů skvělých měl hodně. Já jsem si dokonce přečetl i Šolochovů v Tichý don. A ono to bylo hrozně náročné. A když jsem se do toho začetl, tak jsem zjistil, že to byla fantastická knížka která vysvětlovala takovou tu ruskou duši, nostalgickou a zase na druhou stranu i zarputilou. Takže a kdybych měl říct úplně kterého asi jsem měl nejradši, tak pravděpodobně to byl Robert Merl, no a potom taky skvělý Apton, který psal Den Trifidu, to byla taky skvělá knížka. Ale jak říkám, já jsem knihomol, já jsem přečetl všechno, co by se mi dostal do rukou, a teď, abych se vám přiznal, teďka můj nejoblíbenější spisovatel, ale velice nejoblíbenější, který je v současné době, tak je vlastně Milvon Družka. Mám spoustu jeho knih, já jsem mu ze začátku kariéry, tak jsem mu udělal recenze, aby v novinách na jeho nové knihy, abych mu trochu pomohl a on je skvělý, protože on píše poutavou formou, eh, lidem přibližuje, velice poutavou formou lidem přibližuje historii. No já mám historii rád a takže asi v současné době je to, je to vlastní vodružka. Tak vážení přátelé, já se ještě podívám, jestli tady, ne, ještě, ještě tady je jedna, takže to přečtu. Dobrý večer, pane Kapela. Jsem moc ráda, že jste našli konkrétní potřebnou rodinu. Jo, to tady psala. Já už poslala pomoc městu Hodonin. Tak to je to však mnohem lepší. Tak peníze již na tornádo posláno. A tě nás co nejvíce. A umím si představit to zoufalství lidí, co přišli o domov. Díky za, za vaši práci, píše pane, a dodává i. Pro mne, sluníčko, paní Marie, i pro vás taky, ano. Takže, vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání na trupici posluchačů všechno. A já už jsem tady přečet první dodat došlé peníze na konto Tornádo a podle rady posluchače, opravdu dobré rady, budu každý den před hlavním pořadem, nebo jak jakmile začne hlavní pořad, číst, stav konta a jména lidí, kteří budou chtít být jmenovaní. Ti, kteří nebudou chtít být jmenovaní, napište prosím za, za tornádo ještě nejmenovat, abychom to věděli a náhodou neudělali chybu. Ti, co tam to nejmenovat mít nebudou, taky přešteme jménem. Tak to bylo ode mě, vážení přátelé, úplně všechno. A Protože e, si dáme nějakou písničku, já předám vysílání dalšímu e, studiu soborného rádia. Tak teďka hledám, hledám nějakou, no, která není moc dlouhá, a nevidím ji zrovna tady žádnou, ale tak si dáme špinarovou ukolébavku pro mou lásku. Je to ode mě všechno a přeji vám dobrou noc. A ještě jednou díky všem kteří jste okamžitě zareagovali a poslali příspěvek na konto Tornádo.